Takže nazdar lidi, já vás vítám u mého prvního videa ze serveru Vycraftitu a jsem tady společně s Domisem Nikisem. Ahoj. No a dnešní náplní tady toho mého prvního dílu, tak bych asi šel nejprve do Netheru, natěžit tady ty epické bloky, potom udělal automatickou farmu v mý farmičce a nakonec třeba na chvilku do dolu jít hledat nějaký diamanty. Tak, kde seš, Dominiku? Já jsem doma. Jo, dobře. Já tady Už tam nespadneš, to by byla slepice. Pojď sem. Já si jdu ještě pro nějaký ten kobl. Pojď sem. Hotovo, dobrý. Už se nevrát. Já jsem nedal ty stopky, tak čekej. Tak, OK. OK. Slepička tady neměla strhat, mohla by ještě žít. Přesně tak. Dominik je tady vrah slepic. Takže prosím všechny slepice, který se koukají na tato video, tak se vycraftěte, teda vyhněte se tomu serveru, když Dominik je online. Takže prosím, žádné slepice se nepřipojíte. Tak, mám pár toho koblu, tak já si jdu udělat ještě pár krumpáčů, protože do toho. Chci si radši udělat ironový, až najdeš ty dia, jak jsi říkal. To chci udělat až nakonec. Tak jo, jak dlouho teda to bude, tenhle ten díl? Asi tak 15 minut. Vlastně vidíš, už zase kecá. Tak se za mnou portní a jdem tady do Netheru. OK. Asi radši ten diamantový krumpáč si radši neberu. Tak počkej, já se hned portnu, jenom tadyhle dodělám tu podlahu, pak ti hned řeknu. Počkej, já jenom... Když tak napište do komentářů, jestli byste chtěli, jestli chcete, aby jsme točili ještě třeba modpack, parkour mapy nebo nějaký adventurky. Jestli by se vám to líbilo. Moc bych byl rád, kdyby se měl aspoň takových 100 odběratelů, jako to si moc jako věřím, ale byl bych za to moc rád. No, tak Dominiku, prosím, pojď, čekám na tebe v Netheru. Tak jo, ale ještě nikam nechoď, jo? A hlavně počkej na mě, počkej. Okay. Víš, já tady nám žádný dřeva, si nemůžu udělat další truhu, tak to podělaný. Tak dobrý. Už jenom vyházím ty věci. Jestli se budete ptát, proč máme takovýhle divný portál, kvůli tomu, že jeden kluk u nás na serveru se jmenuje Craftík, jeho pravý jméno je Tomáš Horna, tak on jednou vylezl z portálu, přišel ghast a zhasnul portál. A neměl u sebe flint and steel, tak musel jsem přijít a musel jsem ho zase zapálit a pak se to blbě nějak takhle divně vygenerovalo. Tak pojď, Dominiku, já už nechci čekat. Jo, já hledám irony, jo, já mám vlastně tady, počkej. Mí diváci už vědí kde. 1, 2, 3, tak. Konec to vycraftíme, jasně. Počkej, dáme nějaký sticky, já nemám sticky. Tak si udělám nový. Pojď pigmene. Ale nechoď ale do pigmenů, protože jestli tě zabijou, tak potom půjdou po všech hráčích. Hej, jak to, že pigmeni nehoří v lávě? Protože pigmeni mají rádi lávu. To jsou divný pigmeni. Já zkusím home. Portál. S velkým P. Jo. Portál. Tak ne. Ale tady mi nějakou dírou prší, tak to zatím zacpu dřevo. Já se omlouvám, jestli se tady ozve párkrát můj brácha, moc se za to omlouvám, ale už tohle video točíme asi po 5., ale prostě se za to moc omlouvám, jo? Tak nezlobte se, prosím. Tak jo, kolik už točíš? 3 minuty a 20 sekund. OK. Nebo tak přibližně, když jsem zapnul stopky. Jsem Netheru. A ten portál je úplně normální. Ne, se pojď kouknout. Jaha, on je nějaký tlustej. Tlustej. On zešpekatěl. Jdem. Já si nevzal šípy, já jsem retard. Tak počkej, já jsem tam se... Ježišimarja, nepotřebujeme šípy, se gastom vyhneme. Počkej, ale já se radši zapnu zvuky, kdyby jsem neslyšel nějakého gasta. Ale už jsem na homeu, já si jenom tady čortnu pár šípů. To nepotrvá dlouho, jen se najdu. Tady mám 2, no to mě podpoří teda hodně. Tady nemám nic, tady mám setu. Až budeš moc, tak se ke mně zatím portni, jo?
Já myslím, že 3/4 staku bude stačit, tak. Počkej, jdem na spawnu, já jsem u portálu. A počkej, dobře, tak já jsem pak radši portnu, tak. Protože ještě mě napadla jedna věc. Mlíka asi nebude potřeba, ale vezmu si ho. Ne, ty ho. Dobrý? Já nevím proč, ale mně se ty bloky z toho. To mně se celkem líbí. Jo, a omlouvám se, jestli hraju v Minecraft v češtině, ale to já potřebuji, kdyby jsem chtěl najít nějaký věci, že jo, nevím jak se jmenujou, tak... To jsou moje. Hej, Dominik, to jsem si našel první. Ne, já jsem to našel první. Ne, já tady byl první. A já jsem majitel toho serveru, tak neřvi. Pane bože! Nezapomeň, že to je můj portál a můj nether. To není tvůj nether. Je to můj server, to je můj nether. Je to můj portál. Z mýho obsidianu. Který jsem stavěl já. Ještě kdyby. No, teď jsem ho stavěl já. On to se snaží zakecat, stavil jsem ho já. Ne, daj si na menta. No, hlavně, že ty jsi v minulém videu hrál na Gamera, viď? Na menta. Na Gamera. Na menta. Gamer lepší. Jo, to je. Podle mě se taky lhát. A umí líp lhát. Tak jo, jdu si najít svůj. To je tam minimapka pěkně blbne v tom nedru. Ale ta Zenova je 1000krát lepší než ta Rayova. Nebo jak že nadávat. Tak. Hop. Lávička. Love. Dominik tady ještě si vyrobil svůj vlastní modpack. Akorát nevíme proč, ale to nefungují mu v něm ty příšery, noční příšery, jako je skeleton a zombík. A sakra. Strašné bloky. Těž. A slyším gas. Kom jsem to prokopal. Jo, to je vlastně ten druhý nedr. Hele, magma cube. Taky kilni. Ale malinká. No a? Stejnak ti padne magma cream. Nepadla. Tak to je jako se slime volem, ten ti taky nepadne vždycky. Ne, teď jsem malem v lávě. Malem v love. Takže nepřepínejte kanila. A jdeme dál. Oh yeah. Stejně jak špatně prokopal. Ty bloky jsou tak epický, no je. Ani ne. Oh fuck, lava. Vypadá jak koňský semeno. Což taky, hořím. Ještě, že mám nehořlavý bodky. Počkej, ty mají feather falling. V tom případě jsem hořlavej a nemám s sebou jídlo. Tak já jdu na home. Zítra jsem tady. No to je dobrý, no. Nemáme zlatý jabko? Nemáme, ale můžu zabíjet pigmeny. Tak je zap, protože mi by se docela hodilo. Já mám v čestce zlato, tak si klidně vem. Máme nějaký jabko? Kontrolní otázka. Já mám pocit 2 jabka. Počkej, na tvůj home. Čorknutí jabka a zlato. A bude teda jestli máme, jo, když tak. Teď je čorknout. Prostě jsem nejlepší, ale. Tak glowstone se asi určitě bude hodit, že jo? Glowstone samozřejmě, ale já ho mám taky docela dost doma. Ale koukám, že tady ty quartz bloky už si dělal. Takže, za prvý. Zlato tady máš jen 12. Tak. A jablka nemáš. Aha. Jo, to bylo vlastně z toho jiného světa. Tak. Já se jdu podívat na home, jestli náhodou craftík, ne? Co ještě bugnu, to je strašný bug. Náhodou craftík nemá nějaký jablíčka. Nebo jestli já ještě třeba nemám nějaký jablíčka. Já vím, že jsem se ochočoval koníky. I ne. Já vím, kde je to Tomíkův zdroj diamantů. Kde? Neřeknu. Tak vidíš, tak nevíš nic. Vím. Jeho čestka je zdroj diamantů. Není, on žádnou svoji nemá. Má. No tak ukaž. V té vesnici má to českou, který má 11 dia. Aha. Ty čorko, ty mu tady ještě čorknout. Já nejdu, ale já hledám jabka, počkej. Tady jsou stromy, hele, tady já budu mít jablíčky. Jenže na tomhle světě moc jabka nepadají.
Ale to není světem. Teď koukni se na toho, na Pedra, na bořiče mýtů a padlo mu z nějakých 100 stromů asi 12 jablek, tak to v tom, když máš trikapitátor, takým jak boxu nebo takhle, tak tam to padá víc, to je pravda. Ale jinak to nepadá zase takhle. Jako to zase. To jestli mě teďka nějaký pigment schodí do lávy, tak se fakticky zabiju. Zabiješ, no. Proč do nich hitoval, ty blbče? Ty půjdou po všech hráčích, víš to? Nepůjdou. Jdou. Tak Já už to mám vyzkoumaný z jiných serverů. Jo, tak proč teda po mně teďka nejdou? Tam ta banda, do který jsi začal hitovat. Počkej, já se obávám, že... To Super Golden Apple je strašně předražený. Je, no, takovej Ne, naše to vidím, já spadnu. Tak se nekoukej radši. Nebo budeš brečet. Hele, houbičky. Jedny. Druhý. Tak sakra. Já jsem zvědavý na tu kvalitu toho videa dneska. To bude dobrá, to ti zaručuju. Ale jako pro tebe ta Camtasia je aspoň nějaký začátek, pak si stáneš fraps a budeš točit frapsem. Aspoň něco zatím, jo. Něco si vezmu. Víš, jak si udělat ze 3 vln bombu? Z čehože? Z 3 vln bombu. Jak? Já ti to ukážu, jestli nějakou vlnu najdu, počkej, na home. A měl bych dát dohromady 3 vlny. Počkej, tady mám. 0 vln. Tady mám 0 vln, tady mám 4 vlny, tak já ti ukážu tu bombu. Ty, už to vidím, že ty tam nebudeš slyšet. Budu tam slyšet. A víc než ty, to mi věř. No jo, vlastně normálně, když to natáčel, to máš tak vždycky normálně je to. Hele, bude sandstone, jo? Teda soul sand. Job, vem. A mě by se ale hodilo nějaký jídílko taky. Já se napapkám. Oh shit. Ne, dělám si srandu. Nic. Tak jo, já ti ukážu tu bombu, chceš? Já se vykopu nahoru. Tak, koukej na tu... Aha! Kvarc na střeše. Napadá ti to samý, co mě? Ani ne. A tady u lávy, počkej, tady víš, že v nedru jde to, dá položit vodu. Jo, jdem, ale to už tam neopravili, jestli to nevíš. Jo, aha, vlastně. Já už vidím, jak mě zaléta láva. Tady. Přesně jsem to říkal. Help me! Mám půl srdíčka. Dobrý. Nezbírej mi prosím věci. Jo, počkej, tady máš ty věci. Jsou retardovaný chlapeček. Já jsem spadl do lávy. Aspoň jsem se strapnil v tom videu. Aspoň ty vypadáš líp než já. Ani ne. Já jdu ještě pro... No, ten soul tak, a chceš ukázat tu bombu? No tak jo. Tak čekej. Se na mě koukej, jo? Dominiku! Chtěl si vidět, tak jako... Chtěl jsi vidět přece tu bombu, ne? Já zapomínám, že se má dávat TPA. Počkej. Sorry, já hořím, jo, já nemůžu. Ale dobrý. Jo, to jsou moje věci. Chci je vzít. Po mně tady asi za chvilku. Pigment s enchantli mečem. Zabijem ho. Ale dobrá bomba, ne? No. A víš už jaká umyslím? Jo, položíš postel a chceš se vyspat. Ne, stačí jenom položit. Aha, tak oni to změnili. Jo. Ne, vlastně, no stačí vlastně položit, no. No dobrý, a mě schořel chestplate. 3 krumpače a 2 meče. A jde po nás gas, jestli ti to nevadí. Oh shit, já odpálím. Tak ne. A já ho jdu sestřelit, protože to nemá cenu ho odpalovat. Co stejně nikdy netrefíš. Já hořím, sakra. Dobrý. Ten gas jde do mě.
se mi nelíbí. Hej, kámo. Vidíš, jak jsem se ho dal úplně na ránu, úplně skilla. No úplná. Jak dlouho už točíš? 14 minut, asi tak. Tak to dej do 15 a to už stačí. Protože jinak to nenahraješ zas na ten... Jo, Dominiku, No dobrý. Tak oni zase půjdou po mně. Fakt dobrý teda. No dobrý, a jdou po mně. Jsem ti to říkal, že půjdou po mně, takže už mají smůlu, já jsem na homu. Ne! Ale Počkej, nevím, kde to je. Tak počkej. Fuck it. Já taky už nevím, kde to je. Co jsi měl u sebe, tak drahýho? No, jen ty glowstony a tam ty bloky. Kvorce jsi mi taky čorkl. Já ti natěžím nový kvorce. Oh. Tak jo, tak počkej. Pojď sem. Ne, Dominiku, já jsem se šel do toho portálu. Aha, mé. Tak si jdi. Ale já mám pro tebe nějaký překvapky. Tak já už to budu muset ukončit. Jo, Domčo, jak se to stopuje? Musíš to zase otevřít z lišty a tam dát buď stop nebo ten křížek. Takže nejdřív se rozlič a pak to dělej. Takže já se s vámi loučím. Po případě dejte like, po případě odběr, jestli se vám to líbilo. A já se budu těšit u dalšího videa, tak čau. Nazdar.